так же вот ЧУС. Dneska u mého prvního challenge a dneska je to takový challenge na challenge. Mám tady pomůcky, mlíko, sklenice, nůž, kdybych to jakože nezvlád, misku. Udržeme mlíko, tam, že ho nevyleju okolo. Takže jo. Počkejte. Do prdele. Tak. 3, 2, 1, start. Jo, takže... Takže jo, jsem tady zpátky. Vypul jsem to za nějakých minutu, celá 5 sekund, můžete kouknout, jestli tam bude něco vidět. Jakože takhle. No nevím. No, je to dost blbý čas. Ale tak co? Já se s vámi už rozloučím, teď už podnikat dvou nebudu.